Hodně. Jo. Hodně. Žádný drogy nechci vidět. Já taky ne. Ne? To jsem nebyla já. Byl. Nebyla. Já jsem tě tam Já jsem si... Já je nechám zavřít. Vy krysy! Zlobit co jako, mě nikdo nezajímá, jí nikdo nebude dávat drogy. Já jdu přes mrtvoly. Jo. Já jdu přes mrtvoly, já jsem si vzal na sebe. Z blázince a z bordelu. Blázince a z bordelu. A nikdo na ní nebude šát, nikdo jí nebude dávat drogy. Jak ještě jednou sokolovský. Sokolovský, nemáte krk? Nebudete mi krk, neserte mě. Neserte mě, nebo vemu sekeru. A číňa. A zrovna celý Sokolov. Celý Sokolov. Ještě jednou. Já nikdo nasere. To jsem já zabíjal. A nejenom Sokolova. Holkám dáváte drogy a potom je dáváte na trasu. Děláte frajeři, jděte do práce. Na to nemáte. Já chodím do práce. Každý den. I když ty 500 korun mi dělám. Ale mám co jíst. Ale vy frajeři nejsme. Drogama se živíte a nezavřou vás. Už aby vás zavřeli. A potom budete hulit čuráky v kriminále. V kriminále jste dělali ženy. Já byl frajer na trest.